Ahoj, lidé dobří. Tak, zase jedna bleskovka, u které si se mnou zase užijete krájení. Tak nejprve cibuli. Fakt ho zahodím. No, to je jiný kafe. Teď mám tady odkapanou červenou řepu. To se nám uleví, tu spolu krájet nebudem. Tak se ti to... Ta teta. Tak si to teď vynahradíme okurkama. Tady ta. Taky máte rádi ten film? Já už budu hodný dědečku. Já ho mám ráda. Čas od času na něj koukám do kolečka pořád znovu a znovu. Tak, máme pokrájeno, žádný dochucovadlo není potřeba, protože jak řepa, tak okurky už ochucené jsou a ta cibule, ta to hravě přijme. Tak, a už jenom majonézku a nešetřím. Samozřejmě jsou lidé, kteří, i když tyhle saláty třeba si nedělají často, tak majonéze se vyhýbají a používají jogurt. Nebo aspoň půl na půl. Já ne. Nedělám ty saláty denně. A když už si ten salát dělám, tak si ho udělám takovej, aby mi chutnal. Jogurt mám ráda, ale ne v salátu. Tak. A míchy, míchy. No, prosím. A máme hotovo.
jak jsem to začišťovala, tu mísu, tak jsem ochutnala, ale to je přesně podle mýho gusta, to mám ráda. Tak teď si nám dáme porcičku ke svačince. Tady máme naši svačinku, salát z červené řepy. Dobrou chuť!